Město Slaný se rozkládá asi 29 km severozápadně od Prahy a určitě stojí za prohlédnutí. Jedna z historicky nejzajímavějších staveb není však ve městě a nachází se jižně od Slaného na vrcholu pahorku Okrouhlík. Ze zastávky autobusu Slaný Fantův mlýn se vydáte do kopce, přejdete koleje a budete pokračovat vzhůru zahrádkářskou kolonií. Potom vás čeká krátká cesta lesem. Kapli Božího hrobu nechal postavit v roce 1665 Bernard Ignác z Martinic. Zajímavostí je, že se jedná o detailní kopii kaple Božího hrobu, která stojí v bazilice Božího hrobu v Jeruzalémě, na místě, kde byl ukřižován Ježíš Kristus. Napodobenin kaple Božího hrobu vzniklo v Čechách několik. Jedna stojí například na Petříně, další na Vršíčku u Horšovského Týna, jedna také třeba ve Vodicích. Slánská kaple je ale unikátní tím, že se jedná opravdu o přesnou a detailní kopii jeruzalémského originálu. Kaple je v perfektním stavu, protože nedávno prošla rekonstrukcí a město Slaný se o ní dobře stará. Okolo kaple je několik laviček a z kopce je hezký výhled do krajiny. Samotná kaple je zavřená, dovnitř můžete jen nahlédnout.